Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek. Vítejte u zcela mimořádného nedělního streamu. Proto je možné, že asi se tady vás nesejde tolika během toho, co tady budu živě. Ale pokládám to za zajímavé už z toho důvodu, že dnešní stream, který možná vydám taky na YouTube, pokud jde o jeho záznam, protože jsem zjistil, že to jde stahovat, aniž bychom museli zálohovat veškerý obsah fotek a videí na disk Google. Dokonce o tom existuje i video. Tak dnešní stream se jmenuje Proč mě není do smíchu a je určen spíš tak nějak pro moje přátelé a rodinu, ale myslím si, že i pro širokou veřejnost by to mohlo být svým způsobem zajímavé. Už z toho důvodu, abyste mě poznali jako člověka a měli trošku přehled o tom, jak žiju a co dělám, a že nemyslím jenom na sebe a na nějaké blbosti, které podle většiny z vás vymýšlím nebo tak něco. Protože to bude trochu víc o tom, že mám tátu v nemocnici už hodně dlouho a teprve teďko se to začíná trošičku zlepšovat. Některé zprávy vypadají velice optimisticky. To je důvod, proč to není omezeno na rodinu a přátelé, ale i na celou veřejnost, protože je určitě spoustu lidí, kteří mýho tátu, který se jmenuje Jan Hronek, znají třeba z práce nebo ze školy a tak. A doba už je taková, že si pořídili Facebook nebo chytrý telefon nebo počítač a chytrý telefon a někdo jim řekl, že je docela zajímavý používat Facebook, protože je možný se tam porozhlídnout po nějakých známých lidech ze života, jestli tam náhodou nejsou. No a já se jenom podívám, kde se to přišel podívat. Zatím nikdo. Tak právě tohle to dělám tímto způsobem proto, že pokud ten Facebook máte a znáte osobně mě nebo mýho tátu, tak máme na Facebook Messengeru skupinový chat, kde si o tom povídáme. A pokud zjistíte, kdo jsem já a kdo je on, tak se můžeme vzájemně kontaktovat a já bych vás tam potom přidal. Současný stav je dost dobrý.
A to proto, že už konečně může na chviličku údajně teda z postele. Ovšem jenom na chviličku a musí být o něco opřený, ale je to velice dobrý pokrok. Začalo to tím, že měl prasklý střevo, z toho byla sepse, potom zánět po břišnice. Mezi tím důvodem, proč nechtěl jíst, bylo problém s neprůchodným střevem, to mu teďko naposledy operovali. No a z kladenské nemocnice ho přeložili do vojenské nemocnice ve Střešovicích. Tam teďko je a začíná se to postupně zlepšovat. Před sebou má ještě nějakou rehabilitaci, zesílení, léčbu nádorů ve střevech, buď to operací nebo léčbou. No a potom by se měla řešit taky ta mrtvice. Neovládá levou ruku a nohu. Takže je na tom podobně jako moje máma kdysi dávno, když byla po nemocnicích a mezi tím i u mě doma, tak jsem hodně věcí právě takto dával na Facebook a takové věci, až se to příbuzným nelíbilo kvůli tomu, že to je moc soukromý nebo osobní na to, aby se to dalo veřejně publikovat, protože by se některé informace daly zneužít. No ale na druhou stranu jsem teďko v kontaktu s rodinou, respektive s jejími částmi, se kterými jsem nikdy pořádně nekomunikoval, akorát jsme si možná popřáli k Vánocům, nebo jsme se dozvěděli, kdo a jak se žení, nebo má rodinu a tak něco. A to bylo všechno, co jako bylo. Tím myslím svýho strýdu Ivana, který je v Americe. No a jeho rodinu a tak. Ale to bychom zabíhali někam, kam nechceme. Podstatný je, že právě teďko mi z toho není do smíchu a proto třeba kamarádi v hospodě se diví tomu, že se s nima moc nebavím. I když jsem s nima u stolu, protože právě se obávám, nebo mám pocit, že to s tátou špatně dopadne. No, teďko to začíná být lepší dneska, ale říkám, dobrý to není vůbec. A myslím si, že se najde hodně lidí na Facebooku, který ho znají osobně, se kterýma se aspoň takhle můžu více spojit. A sice ne formou videohovoru v té skupině, protože některý lidi, jako například strejda Ivan, žije v Americe, v Los Angeles a tam je více či méně hodin. Tuším, že o 8 hodin méně. Takže jako nehledě k tomu, že on pracuje a různí lidi pracují taky, kteří tam jsou, tak nemají čas, tak si píšeme. Zároveň tam dám odkaz na tady ten záznam vysílání
jakmile to skončí. Já můžu akorát si udělat přestávku v povídání a naťukat to tam z telefonu, abych si tady něco nepokazil. No. A když už teda probíráme tyhle ty věci, tak já se psychicky chystám i na to, že budu jeho nynější manželce, která je v podstatě vlastně něco jako moje nevlastní matka, občas budu muset nějak pomáhat a právě některé věci, které jsem v letech 2016 a 17 hodně dával právě na ten Facebook a YouTube, až se to příbuzným nelíbilo, byly právě věci, ohledně další věci, kterou bych rád tady trošku připomněl a zasadil to tady do toho kontextu. Někdo mě píše, já se jenom podívám. Pardon. Živě vysílám na Facebooku, pak ti napíšu nebo zavolám. Tak, já tady dám pro jistotu letecký režim, aby nás to tady nezlobilo. Akorát, že ho pak nesmím zapomenout vyhodit. Ono to asi moc nepomůže, protože ten Skype je konkrétně online na počítači, no to nevadí. Tak prostě, abych se k tomu vrátil, tak v roce 2016 a 17, kdy to vypadalo s mojí mámou hodně špatně, když jsme jí dávali na chvíli ke mně domů, nebo prostě domů kvůli tomu, že jsme jí dávali do jiné nemocnice, tak právě hodně věcí bylo na stránce PCA Praha, což je stránka, kterou pro jednoduchost můžeme označit jako takovej můj nápad na další dobročinnou charitativní organizaci starající se o zdravotně postižený lidi a nemocný lidi, včetně seniorů, na podobném principu, jako jsou takový ty všelijaký organizace, jak nosej nákupy a obědy v těch kastrůlkách takových, jak se to takhle se cvakává dohromady a pomůžou uklidit nebo pomůžou něco zařídit a tak podobně. Tak tohle je něco takového, akorát, že v mém případě, nebo v případě toho mýho nápadu, je to
zaměřený víc na domácí péči doma u toho člověka, který potřebuje tuhle tu pomoc. A hodně věcí tam bylo podaných takovým způsobem, že právě tam byly věci, které vyzněly tak, že hledám nějakou ženskou nejenom pro sebe, jako abych měl družku, ale aby mě pomáhala s mámou. No, tak doufám, že to nebude potřeba a že a nebo i kdyby to potřeba bylo, tak se může stát, že nějaký, že můžu někdy za nějaký čas psát podobné věci ohledně táty, ale jako já vím, že to nemám dělat, tak to dělat asi nebudu. Říkám, ono k tomu by bylo potřeba, abych tam asi u něj doma občas byl, abych tam pomáhal, ale zatím to není potřeba, že zatím je táta v té nemocnici a bude to ještě nějakou dobu trvat. Takže jako napsaný je to tam samozřejmě trošku jinak. Já nechci vypadat jako totální magor, protože ne všichni se zabýváme nebo věříme na to, jestli jsme sami ve vesmíru, nebo jestli dokonce nějaká jiná civilizace nás může navštívit. To bych teďko nerozebíral, ale prostě takhle pro jednoduchost jsem to řekl takhle. Tak jako se můžou dít podobné věci za nějaký čas. Já doufám, že nebudu, protože říkám, já bych tam musel časkej zbejt a zjistit, že na to sám nestačím. No ale to zatím řešit nebudeme. Proto mi není zrovna moc jako veselo a až teďko, že poslední zprávy o tátovi mým vypadají celkem jako nadějně. Mimo nějakých věcí, které by se někomu nemuseli líbit, hlavně z mých nejbližších příbuzných, by zase tak úplně špatný nebyly, protože já už jsem teďko nachystaný na poskytování nějakých informací ohledně možnosti sehnat nějakou geriatrickou sestru nebo jak sehnat nějaký ten takzvaný, říká se tomu gramofon. Je to takový to křeslo s dírou, ve kterým je pod tou dírou kýbl a je to na velkou potřebu pro... Je to prostě záchod pro seniory nebo lidi, kteří nemůžou chodit a můžou si maximálně přesednout z postele tady na tohle a tak podobně. No ale já myslím, že to zatím jako je hudba vzdálené budoucnosti a doufám, že to nebude potřeba, takže to je jako tak nějak ten táta. No a jinak, já jenom zkontroluji, jak to tady vypadá. No a jinak samozřejmě tady máme léto, v neděli je dneska, že jo,
jo, v pátek jsem se dokonce vykoupal v rybníku, jenom tak zkušebně. To je ten rybník, který strašně rád fotím a na Facebooku máte jako úvodní fotku mýho profilu 360-stupňový pohled na ten rybník, to znamená, že je to hejbací. Tohle to už bohužel nefunguje, ale jeden čas uměl Facebook 360-stupňový panoramatický fotky, že se stačilo hejbat s telefonem a ono se to hejbalo podle toho, nebo se potom jezdilo prstem po displeji nebo myší po obrazovce, že jo, a dalo se tahat za ten obrázek a tím se tam mohl člověk rozhlížet. To už bohužel nefunguje, no tak to tam máte jako na hraní, ten rybník, ke kterému chodím rád na procházky, kolem něho do lesa a tak dále, že jo, nebo do té restaurace Železná Pana neboli kemp a tak dále, no, takže jako co jsme, proč není Bůh ví, jak jsme probrali, tak doufám, že to nebudu muset dávat pryč. Já jsem se snažil nezabíhat do velkých osobních detailů moc. Ale aspoň vidíte, že myslím taky na jiný lidi, než jenom na sebe. I když se jedná o moje nejbližší, jako je vlastní táta v tomto případě, předtím to byla máma, tak doufám, že jí táta nebude následovat. A když jo, tak život už je takovej. Já to pomalinku ukončím, protože nevím, co bych si o tom povídal. Živě jste se stejně nepřišli nikdo podívat. Takže tady budete mít ten, jak se to jmenuje, záznam. No. Jinak, pokud bude něco zajímavého, tak uděláme další stream. Když jsme tak u toho, tak jak jste si možná všimli, tak mikrofon už zní z obou kanálů najednou, tak jak to má být. A to je to ještě ten obyčejný, který jsem doma našel, který mám na tom stojanu. Tady to tak poznat není, ale u některých videí to poznat je. Asi byl nějaký aktualizace, nějaký update Windowsu byl, že se asi nějak aktualizoval ovladač ke zvukovce, že to teď líp zpracovává zvuk. No, jinak nějaký pořádnější USB mikrofon si budu kupovat stejně, abych ten klacek mohl dát pryč, aby se tu bylo lepší uklízet. Už jsem si ho vyhlídnul. Na Alze stojí necelých 800 a je to nějaký Rode, takže to vypadá jako celkem značkovej streamovací a podcastovací mikrofon, který má i pop filter a tak. Tak jsem na to zvědavej. Až budou nějaký peníze, tak bych si ho koupil. No nic, takže to máme. Tohle. Pokud znáte mě a mýho tátu, tak
se můžeme na Facebooku zpřátelit, nevím tedy, jak dále se to bude. Když to nepůjde na Facebooku, tak to bude přes ten Messenger. Já bych vás potom dal do toho skupinového chatu. No a jinak, pokud se vám video líbilo, což říkám kvůli divákům na YouTube, tak právě můžete dát odběr, like, napsat komentář a zmáčknout zvoneček, abyste věděli, kdy vydám nový video. No, komentáře můžete psát tady na Facebooku taky. No a já myslím, že jinak už jsme vlastně skoro všecko probrali. Dělat si legraci z toho, jak se tátovi občas něco nedařilo, by byla asi legrace, ale jako já myslím, že by to momentálně moc ode mě hezký nebylo, tak si to necháme na jindy. Nebo když tak jsou nějaký věci na YouTube, taky nějaký příběhy o tátovi. Ale já jako jsem chtěl hlavně vysvětlit, proč nejsem tak veselý, jak jsou mý přátelé zvyklí, co jsem udělal. No já ještě popřemýšlím, co bychom tady mohli dělat. Já myslím, že asi tak 26 minut nebo půl hodinka by nám možná mohla stačit. Jinak, co se týká ještě teda toho uvolňování těch všelijakých omezení, které byly kvůli tomu koronaviru, že jo, a tak, tak třeba restaurace Železná Panna neboli kemp už funguje plnohodnotně a už fungují v mém okolí všechny restaurace a hospody, kam chodím. No. Tak to jenom ještě je další taková zajímavost. Akorát čínská restaurace ještě pořád jede v režimu okýnka na ulici, prodávajícího jídlo sebou. No ale já myslím, že je to jedno. Protože ono je to na jednu stranu levnější, protože já si tam dávám k tomu pivo a je to potom o to dražší, takhle si to koupím prostě krabičku domů a sním si to doma. To taky těžko vylepšili nějak, že je to celý ve staniolu, aby to nevychladlo tak rychle. No ale to jsou takové zajímavosti, abychom to trošku natáhli. Takže to takhle prostě všecko přežívám, no, snažím se pouštět si nějaký legrace večer, abych na to nemyslel, protože když jsme očekávali, jak to bude s mámou, když ještě žila, tak v té době, kdy prostě byla po nemocnicích a u mě doma, tak mě nebylo dobře už z toho důvodu, že já jsem se nikomu pořádně nesvěřoval, abych nekazil náladu svým nejbližším. No ale táta je trochu dál a
řešíme všechno kolektivně, tak je to lepší. Takže jsem velice rád, že se to začíná trošku zlepšovat. A doufám, že to takhle bude pokračovat. No a nezbývá mě teda nic jiného, než to ukončit. Pokud jste se přišli podívat živě, což jste neudělali, tak vám děkuji za pozornost. Takže přesnější bude se rozloučit s vámi, kdo si pouštěl záznam. Každopádně se těším na shledanou u dalšího streamu. A pokud jde o diváky, kteří mě sledují na YouTube, tak jak jsem říkal, like, zvoneček a odběr. Stejně tak u kanálu Batradis, PC a Praha a hudby Robina Hronka, rhmusic.org. Takže ahoj příště, váš Robin Hronek.